99% českých fanoušků hokeje má, co se týče dnešního zápasu, jasno. V duelu Česko-Kanada bude samozřejmě fandit českému týmu, ale ne úplně všichni Češi jsou stejní. Náš reportér našel jednu faninku, která bude fandit ve večerním duelu Kanadě a mě by zajímalo samotnou, proč. Dneska budu určitě fandit Kanadě. Šikovné nahození a Duchene zvyšuje na 3-0. Vlastně všechny hráči, na který já koukám, který mám ráda, tak jsou z největší části Kanaďani a z toho důvodu potom, když hraje nějaký mezinárodní zápas, tak vlastně mě nejbližší hráči a nejznámější jsou právě kanadský. Možná z toho důvodu fandím Kanadě a ta země je mi strašně sympatická a mám pocit, že mám kanadský srdíčko, takže fandím podle srdíčka. Já mám pocit, že Kanaděni jsou hrozně sympatický a přátelský lidi a to třeba v Čechách nenacházím, tak možná z toho důvodu je mi Kanada i jako země sympatičtější než Čechy. Tak mám ráda Crosbyho, ale nechtěla bych ho vypíchnout jako jednoho toho nejlepšího, protože Kanada má letos plný all-star tým a všichni, ať už je to Duchene, Hall, Eberle nebo Speca, tak jsou strašně dobrý a dohromady dávají ten skvělý tým. Myslím, že to není jenom o jednom hráči. No, já jsem hodně dlouho chodila na český hokej, vlastně skoro na každý domácí zápas Sparty a pak jsem párkrát viděla NHL a zjistila jsem, že to je mnohem lepší hokej a rychlejší a vlastně, že ten český se hrozně táhne a není to tak dynamický a divácky atraktivní podle mě jako NHL. A jako se člověk narodí jako Spartan nebo Slavista, tak já jsem se narodila jako fanoušek Pittsburghu. Česko se hlavně v úspěšných časech mění v hokejovou zemi. Bětka sleduje českou hokejovou horečku spíše zpovzdálí. Přijde mi to hrozně sympatický, vlastně každý, nebo vůbec, že někdo fandí hokej a že proto najde takový zápal, že si jde stopnout na Staromách a v dešti tam fandí. A jako líbí se mi to, ale mně se to osobně moc nedotýká, nebo nezamáčknu slzy, když Češi přibírají pohár. Když jsem asi před 4 lety byla na zápase přáteláku Česka s Kanadou, tak jsem šla s kamarádem, který se teda obětoval a šel jsem v kanadském dresu. A když jsem vycházela z domu, tak máma mi říkala, ať radši mluvím anglicky, kdyby mě chtěl někdo zmátit. No, jednou jsem se koukala někde v hospodě a to už nikdy neudělám na zápas Česka s Kanadou a tam teda mě jako neměli moc rádi a přitom je to taková jako blbost, takže se budu koukat doma dneska. A je jasné, komu bude Bětka přát, přestože český tým je pro ní na šampionátu druhým nejoblíbenějším. Asi druhý určitě, ale v dnešním zápase každopádně druhý.